Zdravím vás u svého dalšího videa. Možná si pamatujete na moje video o téhle autolednici, kde jsem vysvětloval princip izolace tepla, vysvětloval jsem principy chlazení a nakonec jsem prakticky ukazoval, jak na peltiéry. Pokud jste ho ještě neviděli, doporučuji ho shlídnout před tímhle videem. V tomto videu si probereme limitace peltiéra a popíšeme si moji kompresorovku a nakonec si obě lednice srovnáme v grafech. Limit peltiéra. Moje autolednice funguje stále a vzhledem k tomu, že stále častěji pracuju v horku nebo máme častěji plnou lednici, tak jsem začal uvažovat o koupi kompresorovky. Používal jsem ji skoro furt, třeba jako dočasné chlazení pro uskladnění nějakých věcí na přechodnou dobu. Taky jsem do ní dával piva, který už se po půl hodině na plném výkonu dali pít. To samý třeba nějaký grepový birely a podobné věci, které si člověk může vzít do auta na cesty. Když jsem jezdil v horkách například na servis, tak jsem sebou taky tahal tuhletu ledničku, abych například nemusel pít nechutně teplou matonku. A opět jsem v ní letos tahal syrečky z Loštic, aby neuzrály a neutekly dřív, než dojedu do cíle. Lednice mě teda běžela každou chvíli. Bohužel peltier neumí mrazit. Ve skutečnosti, když jsem jí dal třeba do garáže, kde teďka zrovna nahrávám, tak tady bylo přes noc 18 stupňů, přes den tak 19. Tak ta lednička byla opravdu schopná dosáhnout mínusové teploty. To samé, když byla přes noc prostě venku a venku bylo chladnějc. Ale uchovávat v tom nanuky přes den je opravdu nemožný. Ona, tahleta moje vytuněná peltierovka v podstatě naráží na technický maximum peltierova článku. A při jejich efektivitě, kolem těch 25 až maximálně ideálních 30%, už to o moc lepší být nemůže. Přemýšlel jsem ještě o stavbě mrazáku. Peltiery se dají stohovat na sebe. Něco podobného se dělá třeba i u kompresorů v laboratořích. Dostanete potom větší rozdíl teplot, ale efektivita těch sestohovaných peltierů by byla třeba jenom 10%. Takže bych tam musel dávat už zmrazené věci a navíc by to hrozně chlastalo a chladící výkon by byl opravdu velice malej. Proto jsem se rozhodl, že půjdu do kompresorovky. Četl jsem nějaký recenze a nakonec jsem se rozhodl, že půjdu do téhletý Joytutus. Tu značku neznáte, ani já ji neznám. Je tam ale agregát od Vaeco Vancool, který si přeznačují a používají i jiný výrobci. Teď je teda jako na potvoru levnější, ale tehdy jsem ji koupil za nějakých 8 tisíc. A to k tomu je i taška, kterou jste viděli před chvílí a je v ní spínaný adaptér a ještě adaptér do auta. Lednička umí chladit až do minus 22 stupňů Celsia a umí běžet z 12 i ze 24 V a s přiloženým adaptérem i z 230 V. Umí se sama vypnout po vybití autobaterie a taky má dva režimy provozu, Eco a Max. Napájení je bohužel přes docela nestandardní konektor, který se naštěstí dá dohledat a tak se dá vyrobit na ní redukce zaostři potvoro. Na XT60 to ani předělávat nebudu, ale osobně bych to radši viděl s tou XT60 nebo s EC3 nebo s čímkoliv podobným. To otevírání zhora má nespornou výhodu v tom, že vám studený vzduch neuteče a nenavalí se tam teplej, když ji otevřete. Třeba proto se mrazáky s horním víkem v podstatě nemusí skoro vůbec odmražovat a žerou méně než mrazáky, který mají boční víko. Je tady samozřejmě i drátěný omezovák otevření, ale dvě věci mi tady strašně chybějí. Jednak je to světýlko, to prostě musí mít každá lednička, a za druhý jsem prakticky zjistil, že by to užilo vnitřní větrák. I naše velká lednice Liebherr má větrák. Stěny jsou kovový a na nich je výparník. Takže zatímco stěny jsou omrzlý, tak předměty můžou být pořád ještě teplý. Zkoušel jsem tam dát dva větráky a pivo se nachladilo už opravdu o hodně dřív. Akorát ty větráky divně rachtaly a asi to jejich kluzný ložisko nerado nízký teploty. Každopádně sám ten kompresor v téhleté lednici je velice tichý a v režimu Eco je dokonce ještě tichší, což je fakt výhoda. Moje peltierovka, ta je tichá jen na noční režim. Rozdíl mezi kompresorem a peltierem. Tady budu trochu opakovat to svý minulý video o autolednicích. Člověk umí aktivně chladit třemi způsoby. Nejstarší je absorpční princip chlazení, který se vyplatí jen pokud máte zdroj ohně, takže plyn, benzín, nebo rozdělat a udržovat táborák. V případě provozu na plyn to funguje docela OK, akorát je to drahý na provoz a žere to kyslík. Tyhle ty lednice na plyn umějí často nahradit plamen i elektřinou, kdy plamen je nahrazen elektrickým topným tělesem.
ať vás to ani nenapadne napájet z powerbanky nebo z auta, kterýmu neběží motor. Účinnost těchto absorpčních a adsorpčních lednic je asi dvakrát nebo dokonce i třikrát horší než těch peltierových, takže opravdu nutno provozovat výhradně na palivo, který hoří. Případně, kdybyste sehnali plutoniovou tyč, tak se nechá hodit do papiňáku společně s pár tuhama do pentelky a tím papiňákem můžete taky topit, akorát bych to radši obalil olovem. Druhý princip chlazení je peltier, o tom jsem se namluvil dost právě v tom předchozím videu, takže ve zkratce, peltier má účinnost asi pouze 25%, takže já mu dám na drátech 100 W, on bude odebírat 25 W tepla ze studené strany a na horké straně bude topit výkonem 125. Bohužel peltier sám osobně dosáhne maximálně 30 stupňového rozdílu teplot mezi stranama, takže v našich reálných podmínkách umí chladit jen o 20 stupňů Celsia proti okolnímu vzduchu. Takže když je venku 30, v lednici bude 10, míň ne. Pozor, ale tyhle ty efektivity dosahuje pouze moje lednice. Ty běžně koupený peltierovky jsou na tom hůř. Ty mají efektivitu klidně kolem 15%. A zase to má výhodu, že je to malý, jednoduchý, levný a docela mechanicky odolný. Třetí a dnes zatím nejvýkonnější je kompresor. Ten dokáže udělat rozdíly kolem 60 stupňů Celsia a vykazuje opravdu vysokou efektivitu provozu. Je velký, drahej, nesmí se za provozu překlápět, ale nabízí bezkonkurenční výkon, účinnost a nízkou hlučnost. A konečně svrhneme na test. Co nás teda u lednic zajímá nejvíc? Například rychlost ochlazení, neboli rychlost poklesu teploty, jsem zkoušel jen s kouskem plechu nalakovaným na černo, abych mohl měřit teplotu laserákem. Přemýšlel jsem, že tam dám třeba pár litrů vody, aby tam byly pořádný kilojoule tepla. Ale byl by větší problém s rozložením teploty ve vodě, musel bych ji furt míchat a mít ji tak, aby měla co největší povrch, aby odevzdala co nejvíc tepla co nejrychleji. Takže jsem prostě jenom ochlazoval vzduch a plechovou bedničku uvnitř. Můžete si všimnout, že vesměs po jedné hodině už bylo relativně chladno všude a už po půl hodině byl kompresor na teplotě, na kterou peltier se hrabe 3 hodiny. Další testovaná vlastnost je maximální dosažitelný teplotní rozdíl. Když je okolní teplota 30, tak bude chlazení na minusové teploty docela problém. Můj kompresor dosáhnul rozdílu teplot 50 stupňů Celsia, ale myslím, že by dal i víc, těch 60 si myslím, že by zvlád. Můj peltier dá tak 20, maximálně 22. A běžný levný peltierovky dají tak dlouhodobě 15, krátkodobě 10. Dále nás zajímá samozřejmě spotřeba energie. V autě, za jízdy nebo doma je to docela šumák, ale když to má běžet někde v karavanu nebo vedle stanu z baterky, tak je elektrická energie docela vážená. Spotřebu energie je třeba měřit až po ustálení, to znamená po dokončení nachlazení. Měříme teda jen kolik energie lednice spotřebuje na udržení teploty. Z hlediska dlouhodobého používání je to nejvíce směrodatný parametr. U peltiera je to měření velice jednoduchý, protože peltier prostě odebírá svoje vaty neustále. Ale kompresor se vypíná, pokud teda nemá speciální ventil. Takže jsem měřil spotřebovaný watt hodiny u toho kompresoru a ty spotřebovaný watt hodiny jsem podělil hodinama provozu. Můžeme si zde všimnout hodnot, jakých dosahoval peltier, to jsou ty modré hodnoty, a kompresor, to jsou ty oranžové hodnoty při rozdílu teplot 16 stupňů Celsia a 20 stupňů Celsia. Peltier žere opravdu dost. Teď si ale vemte v potaz to, že tohleto se jedná o moji peltierovku, o tu upravenou. Takže běžná peltierovka by žrala 47 W při tomhle malém rozdílu. Co jsem zjistil, je třeba fakt, že když vezmu běžný auto se zdravou autobaterkou, tak se vůbec nemusíte bát nechat běžet kompresorovou lednici klidně 24 hodin a pořád nastartujete. Peltier, ten bych si dovolil nechat jen přes jednu noc běžet, a to na minimum. Případně to jistí, když máte motor s rozvodama OHV, který se nechá v klidu a naprosto bezpečně roztlačit. Takovou 1.4 TSI z dvojkový oktávky bych teda určitě neroztláčel, ale Favorit nebo Felda ty se nechají naprosto v pohodě. A po roztlačení si spocený můžete zdlábnout na nuk ze svý vychlazený ledničky, která běžela celou noc.
Když z toho všeho udělám nějaký závěr, tak se v podstatě dostanu ke stejnému závěru ze staršího videa o Peltierových lednicích. Když chceme něco studeného převíst nebo prostě nechcete pít teplý pivo, stačí vám Peltier. Když potřebujete převážet maso, mrazit nebo něco dlouho skladovat, investice do kompresoru je nezbytná. A pokud máte všechno na plyn, absorpční lednice bude vhodná alternativa. Já se tedy s vámi loučím, tohle je všechno z tohoto videa a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím nashledanou.